V sobotu a v neděli bylo za Vsetínskou průmyslovou školou na programu finále první národní hokejbalové ligy skupiny Východ. Střetli se zde mužstva Vsetína a jihomoravských Sudoměřic. V prvním sobotním zápase se domácím ve žlutých dresech dařilo, ale pouze v první třetině, kterou vyhráli 3-1. Ve druhé si od hostujícího celku nechali nastřílet 3 góly a v závěrečném dějství ještě další 2. Nadějně rozjetý zápas tak prohráli celkově 3-6. Úvod tohoto nedělního střetnutí se nesl ve vyrovnanějším tempu. První třetina skončila nerozhodně 1-1 a po jedné brance na každé straně padlo také ve třetině druhé. Rozhodnutí tak mělo přinést závěrečné dějství, konkrétně 34. minuta a 29. vteřina, kdy se nikým nehlídaný Jurásek postaral o důležité rozvlnění sítě. Do konce utkání se už nic podstatného nestalo a tak si hosté odvážejí ze Vsetína 2 vítězství. Vsetínští se pokusí o zvrat ve finálové sérii poslední květnový víkend, kdy pojedou na Jižní Moravu.